Takže čau lidi, máme pro vás další challenge a... Je to perník challenge, máme takovýhle jenom kus, protože větší asi nebyl. No já mám větší, ale... No. Tak, vysvětli to. No, takže, kdo musíte to sníst, musí se to sníst do minuty 15. A kdo prohraje, musí si dát citronku na lžičku. Citronku na ale jak by to dal do minuty? Tak do minuty třeba, no to bylo těžší. A trest bude, že musíte nalít citronku do lžičky a spolknout to. A to by mohlo být tak vše, takže já mám nevýhodu, že mě špatně. A to je jedna. Tak to už do toho pustíte. Tak jo. Tak pojďme rovnou 3. Tak jo, já si tady nechám v samotě. A můžeš začít. 3, 2, 1, teď. No. Teď tvrdý nebo co? Dělej, že? Kolik máš času? Dělej! Šreku. Jestli ti je blbě, můžeš přestat. No pak by ale měl... Minuty 15 to nějak nedáš. A nebo bychom to dělali tak, že uděláme třeba to, že kdo bude mít nejmenší čas, tak jo. Ale mám... Takže změna plánu. Mám stopnout? Ne. Já si teď kouknu, jaký máš čas. A 58, budu ti to měřit. Je to minuta. Minuta 5. Makej. Kolik? Minuta 33. Já mám těžší, mám špatně, no, nebo horší. Matyáši. Dělej, pojď. Za 5 sekund, 2 minuty. Pojď, 2 minuty 6. Dělej, nech mi tam nějaký procento. Dělej, jeď. Mám tam 7%. Dělej, 200. 200. Já jsem myslel blbě. Dělej, yes. Je to těžký, je to tvrdý. Můj zuby to svině. Já si dám asi citronku, no. Tak ty citronku. Ty něco. Dělej, makej, 3 minuty, 10. Dělej. Já mám taky nevýhodu, že jsem jen to, ale mě to nevadí. No a to nebo jít, vole. Mě špatně. Jeď. 3 minuty 30. Jedem, kámo, jedem. 3 minuty 30. Už na tom už mám 4 minuty 27. Dělej, spolkni to, musíme to vidět. A začal si Otevři hubu. Ještě. Ne, dělej, musíme to, dělej. Ne. To znovu do kože. Dělej, otevři posud. 4 minuty 10.
Dělej 3-4 minuty. Mám to prdalovat. Já už mám na svým 5 minut, 12, 13. Dobrý. Ne, ještě ten. Dělej, Maki. Pojď. Otevříme pusu. Otevři pusu, až to budeš mít hotový. Ano, dělej, jdem. Tráš. Jo, teď. Ano, motor, dělej, pojď. Měli jsme menší držení a konec. 4,49 sekund, můžeme přesvědčit. 4,49. Špatně, já si žiju. Tady máš. Dej mi to na stůl, já si musím Tady máš. více. Tak, Je špatně. teď to stříhneme a za chvilku půjdu já. Teď. Takže, čau, takže teď jsem tady já. Já to pustím. Nejdřív za perník a jdeme si pro stopky. A Co je? jdeme si jdeme pro stopky. 0-0, budu si to tady hlídat. Takže 3, 2, 1, teď. To nefunguje. Jo, 3, teď. Já ti říkám. To je blbý. No a navíc ty máš menší, já to měl lepší, bo. Těžší. Chodíš jak? No a máš to lepší, takže to stihneš do minuty. Možná. Kolik máš? 30. No, tak do 2 minut to stihneš. Já měl 4 minuty 49, a ještě jsem si s tebou musel povídat. Vlastně to budu mít já citronku, no bohužel. Ten krok tak, že... No, něco špatně. Pak až skončí to prostě musíme něco přijít. Důležitou věc. A nevím, jestli tu skříní nebo to rozbiješ. Spadne za chvíli. Minutka. Já se musím přemístit, dobrý. Jdi do něho. Jdi víš, že to chceš hrát. Tady ten pan stopkář. Jde taky perník. No pojď. To dáš po 3 minuty, stopro. Dělej. Kolik máš? Minuta 40. No, tak to zvládáš v pohodě. Je úplně mobil od těch. Trošičku vám to takhle zmenší, ale jsme to viděli líp. Máte lepší rozlišení. Co to bylo? Panáček. Paní Tučňáková. Pevně je to špatně. Dělej. Nedělal to za mě. Dělej, jinak nedostaneš, ale nebo budeš první. Prostě tu kyblík. Koš. Víš koš. Tak ale honem. To dáš. To musí dát po 4 minut. 2 minuty. Pojďme. Uka. 3 minuty. No to dáš po 400 pro už. To musíš. To já prohraju. To musím já prohrát. Koukejte jak tam žere, jak se toho mláduje, koukejte na něho. Ježišmarja, já co za chvíli uhodí šavly. On už ví šavly, ten už se mu motá kebole, vidíte to? Už se mu motá kebole, jej. A jo. A pěkně se bojí. Ty buď ticho. Dává skoro nahoru. Buď ticho, Venouši. Koukni se. Pan Venoušek. Bolej, viď? No, mě taky bolej, ale ještě dřív, protože jsem do něho tvrdší.
Pardon za ten prst. To uletělo. Minuta a mám to vyhraný. Cože? Minuta a mám to vyhraný. Aha. Když musíš vyřezat i to, co vyfusneš. Jo. Ty. No, No, to jsou malinký kousinky, ale to je ten marcipán, nebo co to je? Okay. 4 minuty. Jsou malinký drobečky. To prohraješ, ne, to prohraju, ty vyhraješ. Jo. Protože já jsem tvrdší, měl jsem to větší a navíc jsem si musel s tebou povídat. Ne, 10 sekund. Jo, Matyáš je lepší. Jo! Tak to jsem opravdu nečekal. To je zklamání. Hluboké zklamání. Chudák, už přemýšlí na pohřeb. 5 minut, 5. Tak čau. Bim. Já si snadu. No tak co? Okay. Takže, jak vidíte, já jsem prohrál. Tady si nalejou citron. Protože já to jdu radši nad koš. Pozor. Explosiv pléno, pozor. Trošku hodně. Počkej. Krásně, do pusinky. To, počkej. Nejsem podvaditel, nepodvádím. No, to je hodně, to už stačí. Když jsem jim platil. 3, 2, 1, teď. Jaký jsou pocity? Já chci ještě! Dej mi to! Já chci ještě. Mám si nějak A za to, že nepodvádím. Já jsem taky, ale si to vyzkouším. Co ti to tedy... Aby mi to nebylo líto, co? To bylo za trest. Tak, pane, do ručičky. Dejte se do ručičky, teď já. Mám štěstí. Zkuste si to někdy doma. Tak jo. Dělej do huby. Pardon. Ještě patět. Aby mu to nebylo líto, tak si dá taky. Dobrý, už ne, to stačí. Ne! Tak jo. Je to působí. Teď. Tak jo, tohle by bylo asi všechno. A uvidíte dalšího videa v pátek, vydáme video další. Asi. Mělo by to jít kolem pátku, když si nemluvím Wi-Fi. Možná v neděli to vydáme taky video. Tak to bude všechno. V pátek budeme teď natáčet nový challenge. Je to Coca-Cola challenge, a nebude to na nás, ale takový pokus. No to je jedno. Uvidíme se u dalšího videa a čau. Čus.